Kluci a holky, byl jednou jeden koblížek a ten byl moderní koblížek, protože byl v horách, jo. A když hosti všechno zbaštili, co bylo na stolech v hotelu a už se uklízelo, tak ten poslední koblížek tam zůstal opuštěný a říkal si, no tak co já tady budu dělat? Já půjdu se podívat do těch hor a ty byl tam hodnej pohádkový dědeček, ten ho vzal a houpal ho a houpal ho a houpal ho, říkal, podívej se na ty hory, jo. Koblížek utíkal, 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 jako je to v té pohádce, kterou všichni znáte, až se dostal na balkón a tam koukal na ty vysoké hory, které byly tamhle. Říkal si, no tak já teda tady sedím na stole jako koblížek a místo toho ale já se budu podívat tam nahoru a basta, certy. Tak se rozhodnul ten koblížek, že se půjde podívat na ty veliký kopce, že nebude sedět jen tak dole, jo, na stole, líbil, že to bude koblížek sportovní, tak ho máte. Už houkali a vezli lidi do nemocnice, protože nechodili na ty hory. Že seděli jako koblížkové v restauracích. Tak ty si pamatujete si to, děti? Že když chcete být zdravý a čiperný, tak musíte jako tenhle ten koblížek být šikovný a lítat a běhat po těch horách. Jak je rychlej ten koblížek, jak je rychlej, jak je... Vš.